Vážení diváci, přeji vám příjemný čtvrteční večer. Já ještě doplním, že v kalendáři máme 15. března a že tady v televizním studiu Saska je vše připraveno k dnešnímu losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Přeji vám hodně štěstí. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 67, 26, 22, 31, 13, 69, 72, 47, 2, 42, 9, 27, 78, 49, 15, 37, 80, 64, 50 a 12. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 4, 0, 6, 8, 4 a 8. Ve čtvrtek 15. března byla ve hře Šťastných 10 tažena tato čísla. 2, 9, 12, 13, 15, 22, 26, 27, 31, 37, 42, 47, 49, 50, 64, královské číslo 67, 69, 72, 78 a 80, šance milion 406, 848. Dnešní losování končí, pokud se na vás usmálo štěstí a vyhráli jste, pak vám blahopřeji a věřte, že i vaše sny se mohou splnit.